Vy jste natočili klip k písničce, která se jmenuje Tygří mast. A já jsem... Nesplete si to, co si dáváte na záda, nebo na koleno, nebo... Tygří... jak se to jmenuje? Tygří... Tygrovaný sprej? Tygrovaný sprej! Stáří je strašná věc, opravdu. Tygrovaný sprej se to jmenuje. Div, že si to nezapamatuju prostě. No. Tygří mast, no. Já jsem se nepředstavil, jak jdete do lednice pro tu tygří mast. Já vím, tygrovaný sprej. Hezká písnička. Mám ordinaci vlastně svoji v Český Budějovicích. Český Budějovicích. Klientů a kunčovtů, jako máte v Budějovicích dost? Třeba je to nadlouho se k vám objednat? Jo, ale nějak vás tam vecpu, když tak. Jako, ne, jako jestli máte prostě... Určitě vám pomůžu líp, než tygří mast. Jo, no,